Ahoj Pařeni, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje, vítám vás u 9. už gameplay Let's Play z Horizon Forbidden West. Už jsem nechtěl věřit, že to už je skutečně číslo 9, mně to přijde, že to vyšlo teď před pár dny, což je pravda, že jsem tolik streamů z toho neudělal. Ale je to tak, já jsem si to byl zkontrolovat a je to 9. No a z naší Aloy už jsme se vlastně jakoby dostali někam na západ a budeme pokračovat. Já vám ale nastavím generování paskojnů. Můžete zkusit své štěstí v pařanské loterii. Když napíšete do chatu vykřičník ahoj, tak můžete získat 10, 20 nebo 50 paskojnů. A pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít kolotoč, kde vám můžu vytočit až 200 paskojnů. Za ty můžete pořizovat třeba interakce do tohoto streamu. A na konci hodnotit a hlasovat, dáme tomu pak razítko a známku. Jinak paskojny se generují i zdarma, automaticky sledováním živého streamu mého na YouTube. A teď si dáme intro. Tak jo, ahoj, já vás zdravím a vítám. Vítám tady Martina, 2K, Stridera, Petra, Daniela, Milana a další. Tak zkoušejte zatím, co je štěstí, a to dopustit. Jinak zítra na to vyjde pařanská recenze. Jo, měla by vyjít, už ji mám nadhozenou lehce. Tak se pak můžete podívat na web Pařanského ráje. Tak já nám pokračovat. Se připadám nějaký, že tam nejsem úplně celý. Podívám na tu webku. Možná tu židli mám. We have to get down there. Jo, to děláme tuhle misi v nějakým takovým areálu. Asi nějaká továrna to je. Vykryl jsem to, smůla. Já si tady hledám tu svou webku. Která to byla? Jo. To bylo vlastně asi snížit mám. Tak. Už je lepší. Tak. Já budu asi pokračovat. Nevím, jestli už pařanská loterie padla. Vypadá, že ještě ne. Je to Kaldron, budou tady prej problémy, jo. Tak uvidíme. Přemosti satelitní připojení sítě. Tady se slaním teda dolů. That dome of light. Is it protecting the machine? Yeah. There should be a node I can override nearby to shut it down. Co s tím? Chci na to ovládnu. Co se mám sejmout? Jo. Už tam začaly problémy. Co naskenoval? Co tohle? Já to ani nestihnu prohledat. Mi hoří.
attach them. I can use them against it. Že ten oheň není ani nevidět. Ne? A tady jsou na životy. To není jeho pes, tenhle ten? Velký docela. Ale to je dobrý, tamhle to. To mi líbilo. Můj střelit. No, tak do očička. Tomu asi nevadí. To už nemám životy to. Tady musím někomu pomoct. Já už si nemůžu dávat život? Tak tu druhou lahvičku vypil. Tyhle, teď jsem ji pil a on mě dostal. Ještě tam mám dvě velké lahvičky a to pije dlouho, ale... To nemá tak rychle v sobě. Tak ještě jednou. Tak kdo je vítěz z kolotoče? Já to asi teď udělám, protože pak už nebude čas. Koukneme. René Korunka druhý, Tomáš Linka třetí a... Martin Seidl je první, má 50. Tak Martin Seidl je pařanský člen, tak mu budu točit kolotoče. Tutututuj. Jsem zvědavej. No a Martinovi jsem vytočil 10 paskojnů. To není moc lepší než nic, tak ti to připisuju. Takže máš 11 tisíc, teda 1163. A bylo by hezky, kdyby si měl 11 tisíc, viď? Tak. Ovládnem to. To jsem nějak nezmačku toho. Jestli není lepší sedět za volantem vytuněného sportě. Ale tohle je taky hezký. Já tam nemám to, co chci. To nejde vzít, oni mě to tam vždycky... Tak já se vezmu aspoň tohle. Asi bych měl zlikvidovaný dřív ten menší to. Bocasem, jo. Tady je nějaká kytička na životy. Ne,
trefil. Nasrané. Potřeba najít zase kytička, život. Tam jsou nějaký životy. Musím zase hledat tady. Ne! Co tam by předvedla? Já jsem chtěl lahvičku, aby použil. Dobrý, teď to stihla. To je nějaká pas. Je po ptákovej. Má po ptákách se tomu říká. Co je tohle? Taková... To je výbuch. Tak to jo. Potřebuji ještě najít někde životy, to jo. Takovou lahvičku. Tam nebyla lahvička. Ne, to neber. To. Ne! On mi ji zabil. Tebe, teď jsem si dával lahvičku, nějak jsem to blbě namáčk. Ona to nevypila, můžu to jít celý znovu. Takovou dobu jsem to dělal. We have to get down there. Radomilovi zmizli save z Diabla, jo. Tak to nevím. Is it protecting the machine? Yeah. There should be a node I can override nearby to shut it down. Asi se na tebe PlayStation rozlobil. Na něj budou fungovat třeba kyselina, nebo musíme použít něco jiného. Zjistit, kde má slabinu, já bych ho měl naskenovat a zjistit. Tady musíme používat strategie trošku tak.
No tak já nestihnu ani naskenovat. Co říkala? Ještě tak mi to napište, jestli víte, kde je jeho slabina. Zkusím tohle na něj použít. Kolik mu to ubere. Tam byla zaseklá, já jsem ji pořád neviděl. Ještě jednou. Teď jsem to blbě hrál. Já si to musím připravit všechno předem. A ne, abych to tady potom si vyráběl šípy. Seberu si všechno, co tady jde. Předem. Než ho vyvolám, tak musím mít všechno nasbíraný. Aby jsem se nezdržoval. To nemůžu dělat potom. Pak už se musím soustředit jenom na boj. Chce nějakou přípravu taky tam. Armádní. Tam se asi nedostanu, přece nedostanu. Nedostanu. A pak už se můžu soustředit jenom na to. To není ono. Teď ho potřebuji naskenovat. Dá se to pauznout a kouknout do katalogu, to se nedá. Já bych ho potřeboval v katalogu zjistit, kde je jeho slabina, co to je za příšeru. Ne, možná je to pauzno, možná, že to pojde. No, co to je? Grimhorn. Slabý proti čistovoda a kyselina mu vadí. Kyselinou na ní budu točit. Čistovoda, kyselina. Čistovoda, kyselina. Třeskavý prak. Lovecký luk. Nemůžu si vyrobit. Ale vyrobíme si tady
tohle. Oživit. No to nejde, já nemůžu oživovat tady ostatní. Mě střelí pak hned. Budu rád, když oživím sám sebe, to stejně někde potřebuji schovat. Počkej, to vem to. No. Dobrý. Vyrobil jsem si další. Tou kyselinou ho dostávám. To ještě, že to vypila. Nemám žádný životy, nic to. Nebo mě tady. Ne. Kolik jsme mu ubrali? Asi nejdřív půjdu na ty malý. Nebo já nevím, na ty malý chodí oni. Nebo ustřelit mu to dělo. A pak ho na něj použít, jo. To je taky možnost. Ustřelit to dělo. Dá se naskenovat takhle z toho už? Dá. Koukneme se, kde on to dělo má. Označit čas. Vax. No. Označit cíl. Uhol. Má štít nějaký. Co jsem měl v tom zápisníku takhle? Jsem si vyvolal. Se vytvořím šípy. Ten podkomet. Elektrický. Tak musíme tímhle kyselinový budeme na ně. Co tady? Třeskavá pás, balíček, rychle cestování, kyselinová pás. Ještě kyselinový pasti. Ty bych mohl na něj narafičit tady. Jak se to dělá? Počkej, to takhle, když dám šipku dolů. No. Ta bouchne jak, že do toho střelím, že jo? Tak já narafičím na něj pasti. Němu nedělá dobře ta kyselina.
Nevím, kolik těch pastí tady můžu dát, ale... Co řekla, že už je to všechno? Maximum, tři můžou být. Tak tu mám takhle tři pasti. No, to je tak všechno, co můžu udělat. No. Jdem na to. Mám vyskočit na sloup, jo. Tam asi nevyskočím tam. Jo, na tamten sloup. A ten bych vyskočit mohl, no. Takhle. Má dělo tamhle, že jo? To má ty dvě, ze kterých střílí. Ale je to lepší tady na tom sloupu. A to je pravdu. Děláme takový kritický zásah. Kdyby to chtělo ho asi rychle sejmout, tyhle. Než se probere. Tyhle, tak smůla. Se probral. Tak teď to chce vyskočit nahoru zase, tyhle. Tamhle. Na ten sloup. Že celý vodky celý nekudá. Jsem měl využít, když tam byl natažený. Já už mám lahvičky. Jestli mě zasáhne, tak je po mně. Už je po něm.
No a já jsem ale bez životů, teda. Co budu dělat? Kde vezmu životy? Jsou tady ještě nepřátelé, jsou? To hlavního jsme dostali, ale... Jeden zásah bude po mně, to. Já možná vyskočím nahoru. Bude sundavat z výšky. Oni možná nebudou útočit. Toho ptáka si ten lítá. Ten je nebezpečný. To na něj to nemá dosah. Že to snad dobrý. Tak jo. Taktika vyskoč na sloup a střílej kyselinu. Zabrala. Warning a machine that nearly killed us. It's still her god. I do not grieve for a god or a machine. But because I no longer know what to believe. Look, so if you want, you can go back home. Do I still have one? And if so, for how long? Can you really heal our lands? Save my people? One step at a time. But it starts now. Pej to vyčerpalo. Not bad. Up we go. There's more. Like Aloy said, this is only the beginning. Tak já si to tady pozbírám, ale nejdřív, než někam půjdu. Co tam? Tam. To asi všechno. To ovládneme. Looks like Hephaestus has been upgrading the security grid on the cauldrons. The data's been collected. Not sure I can do much about that right now. And my focus doesn't recognize some of these. Must be machines I haven't seen yet. Got what you need? Yes. Let's press on then. 9000 zkušeností. Můžu se rozdat body. Dobrý.
Novou mezihru máme oko země. Tak já se rovnou nějaký bodíky tam přidám. Dávám tu lovkyni, že jo. To chce mít kompletní. To ne. Takhle. V tom musím. Tak. Plně vylepšen výboj chrabrosti. Trofej. Tak co je tohle? Ocelená. Doplňuje zdraví, no, lektvary. Trhací rukavice. Léčivé lektvary. To potřebuju. Větší množství bobylí se mi vejde, to taky potřebuju. Ještě můžu i tohle. Chrabrost. Tak asi jo, dáme si tu chrabrost. Bych to tady měl mít prej v nabídce. To je ono. To je ta chrabrost. Jsem ji nějak pomaloval. Nevím, na jak dlouho to má účinek, ta chrabrost. Jo, na chvíli tady to ubývá. No, tak to je jenom na chvíli, když to bude takovým nějakým modu. Pak i to zmizí, to čmára něco na obličeji, předpokládám. Jo, zmizelo. A aktivovat, když to budu chtít znovu. Už to nejde. To bylo kruhovej. To je takhle zpomalý. To. Nedostatek bodu, já musím mít body na to. A pak můžu dát R1, je tam napsat nedostatek bodu. Zde si to vyplácal, ty body dostávám asi za zabíjení nepřátel, předpokládám. Že jo? Musím mít asi sem. Was that the spirit, Minerva? I don't think so. At least, not directly. Attention. All personnel must vacate the facility immediately. Something doesn't want us here. What exactly was this place? Seen anything like it before? No. There. That's our way out. Zvaruji, aby jsme šli pryč. What just happened? Minerva's definitely here. And I think it's trying to keep us out.
I'll scout ahead, see if there's a way to get us in. You sure we shouldn't come with you? Musím najít nějaký jiný způsob. Šachtou nějakou třeba. Okay. We'll be right here if you need us. Nebo vypáčit. Bych měl jít spíš asi vejš, ne? Tady dole nic není. Are you doing okay, Zo? Zo? All this. Minerva. Hephaestus. Gaia. This is what will help heal Plainsun? It's hard to explain. I mean, I barely understand it, but... Yeah. It's what Aloy's been looking for this whole time. Okay. I need to find where Minerva's hiding. I should look for a way to access the facility systems. Alert! Restricted access! You are not wanted here. Nope, sorry. You're not getting rid of me that easily, Minerva. Minerva's shutting me out. Locked. Some channel. Použiju scan. Se mi neporadí třeba. Hele, ventilace, to půjde rozbit. Čekaj, jak já se tam dostanu? Takhle, šíp. To bylo. Tohle. Vzpomněl jsem se. Dobrý. I can feel a draft above. Might be a way out of this shaft. Looks like another part of the facility. Think I'm getting through that door right now. I should turn back, see what else I can find. Tak asi musíme zpátky nějak. Celý se ještě někam tam. That door needs a code. Not much I can do about it right now. But I should keep an eye out for any data. Takže kód potřebuju vědět. Ten kód zadám sem a ty dveře se otevřou. Musím najít kód. Cables in the center for. Ty kabely někam vedou. Půjdeme podle těch kabelů teda. Looks like this might be where data is stored, but I don't see a way to access the system. I better keep looking.
Looks like those cables connect to something above. Seems promising. If I can find a way up there. Ten panel ty ventilace. Se tam jako nedostanu úplně to. To bude něco jiného. Ale tady ještě jedna ventilace, kterou se snaž. Taky vytrhnem. A tohle už jsme šli. Co tady řešíte, že se ti stal udertem? Chystal ses na platinu? A save se tě smazal, tak se musel znovu. Tak i takové věci se stávají, no. Jo, tady psal v tom Diablu, že se mu to smazalo, no to by mě naštvalo teda. Hele, může se to stát, když třeba, já nevím, blbě vypneš PlayStation, jo, tak se můžou ztratit data třeba na tom disku. Třeba kabel může být nějak... Nemusí být plně zastrčený v zásuvce a může jako pak při zapnutí tě napíše, že kontrola disku ne, příště to do, normálně třeba ukončí. No a třeba zjistí, že ten safe tam pak není, jo. Taky jo. Těžko říct, co to všechno mohlo způsobit. Vede to ještě někam, veď to už nevede a dole nic není. Nevíte, kde jsou ty data? Bych tady zbytečně jako nebloudil. Jestli se mám jako vracet úplně, já bych řekl, že spíš ne. Takhle. Jestli tady může někde vylíct ještě nahoru, jinak. Tady akorát tohle, a ještě. To už pak neumožňuje, že bych ještě někam lezla vejš. No, tady. Jedině se kouknu do zápisníku, jestli něco takového už tam třeba nemám. Třeba už to mám jako v zápisníku. Nějaký ten bod. A to pochybuji. Žádný s otazníkem není. Kasy nemám. Jsou blbosti. Minerva. Minerva je funkce Zero Dawn odpovědná za prolamování kódu. No. No ještě všechny stroje neznám. Teď jsem tak v půlce, já jsem bych řekl. Koukneme se. Popis postavy. V úkolech, co tam píšu.
Já se asi vrátím teda k ním. Třeba budou něco vidět. To tady nic není. Jsem všechno skenoval. Mluvila o těch kabelech, to je jako kdyby to šly ty kabely nahoru vejš, tak se musel dostat vejš asi. To je jí zaujalo, že tyhle to jsou síťový a vedou, tak kam to vede? Asi to vede někam vejš, ne? Takže by jako vejš jsem se musel, tak to je potom tudy. Ještě se kouknu tady, co jsem něco nezapomněl. Půjdeme, no ne, tudy se vracím, půjdeme ještě jednou se podívat tudy nahoru. Už jsem tady jednou byl a tam se nedostanu. To je tohle. Zablokovaný. Tohle kdyby šlo nějakým způsobem. A to nepůjde. Tak já se asi vrátím. Skenu to. Co to tam máme? Dveře jedny. No dobrý, tady jsem asi nebyl. Jo, teď musím skočit na druhou stranu. Ježiš. To jsem zase stejně, jak jsem byl. Tady už jsem byl, ne? Tady už jsem byl. Počkej, jak já jsem to se tam dostal? Tam určitě něco bude. Jsou ty šachty. No tak bylo to tudy a potom jsem udělal co? Jo, takhle jsem se dostal nahoru. Tady nemůžu použít ten fokus, můžu. Tohle vede jenom tam. Asi mám jít níž, ale ne úplně. To. Huh?
About Fa. There was no other way, right? No way to heal her? You saw what Hephaestus turned her into. A co jsem měl při prostě k ní. Right. Budeme hledat ty data potřebně. To musí být někde tady. Going back that way. Do you think everyone back in Plainsong's all right? Plainsong has enough defenders to keep our people safe. For now, anyway. Although, I'm sure the chorus are still panicking like children lost in the fields. To je taky nic na ní. Zdravím Jardu. To mám taková detektivní činnost, ona nám zablokovala všechny dveře a já teď musím najít možnost, jak se přes... Ta Minerva nám to takhle udělala. A já jsem z toho na nervy. Jaká možnost? To už jsem šel oboma šachtama. V té jedné nic není. Nejde to ještě nějak třeba? To nejde tohle. No. To dál nevede. Looks like I should head up. Nejspíš bych měl vyrazit na... No, teď mi to poradili, ty bo. Já chodil vždycky takhle. Mně mi nenapadlo, že ještě něco tady nahoře. Tak to, to je ono. To jsme se dostali úplně ven. Ještě, že ta hra je chytře udělaná, že když dlouho bloudíte, tak vám pak jako poradí takhle. Co se dostane ven? To na vzduch čistý. If I can get Minerva to cooperate, I can merge it with Gaia. Finally bring her back. And we can start fixing the blight, the storms, and maybe she can help me figure out who those strangers in the Proving Lab were. Why did they have a clone of Elizabeth? And why did they want it back up? Tak teď použijeme štítoletek. A já se budu potřebovat dostat na tu druhou stranu, co pokládám. Pipes up there. Might lead me to a way back in. Potrubí. Yeah.
No tady jsem to mohl vylíst. Já nevím, jestli vylezu tady nahoru. Zpátky. Tady jsou nějaké ty možnosti. Asi. To zase vylezeme nahoru. A zalítáme si ještě jedno. Se dá něco sebrat. Ježiš. No. Já jsem to chtěl sebrat, co tam je. Ono je to také položený na blbým místě, že jsem měl na to vypadnout. Teď je to místo, kde na to vylezu. Teď někde to bylo, to. Tady. Už to brát nebudu. Kašlu na to nějaký. Jo, teď bych to mohl vzít. No, tak kvůli tomu květu. Tak. Tamhle se musím dostat. Takhle. Dobrý. To už jsem se mohl pustit. Použít ten hák. To udělám. Teď někde mi to nabídlo. Nebo půjdeme, jo, teď. Tak a přitáhnout. Tohle asi můžu rozbít. Počkej, možná silnější. Třeba tam jde. Vypáčit. Another shaft. Okay, now I've got to find a way to plug into this place. Tady pod tím něco je, já se to vezmu. It looks like some kind of dome. I wonder what it's for. Alert! System core penetrated. Vložíme kámen. Nebo co? Rozmáčkneme. Diablo i Horizon je Radomilova srdcovka. Moje taky teda, obojí. Tak to se asi koukal, jak jsem hrál Diabla, viď? Zase budu pokračovat. Musím dohrát. Do you remember it? Anything? You were part of something bigger once. Something good. Gaia. That's right. She can live again. But only if you give her the chance. I can't reboot her without you. My Zeus. I think you'll disappear into her. Become part of her, like you used to be. Does it mean this means? Yes. Thank you. Thank you, Minerva. Elizabeth Sobeck. Alpha Prime. Master override activated. Restoring Minerva
Zdravím Adriana, líbí se ti moje videa, to si hodný. Příštím týdnu bych chtěl zase zkusit ten Elden Ring, snad mi to půjde, pojedeme to od začátku. Už mám na to chuť, nesmím se vzdát, musím to dát. Já jsem se setkal s Gaiou přímo. To je jak bohyně, ta Gaia. To je ten program operační, nebo co? Celý, co to stvořil něco. To pamatuje všechno. So it is Aloy, not Elizabeth. We have much to discuss, but initialization of my heuristic matrix will not be complete for several minutes more. In the meantime, I suggest you familiarize yourself with this facility. It is our best option for a base of operations, and you can make use of its equipment to improve your ability to override machines. That sounds good. Shall I grant access to your companions? They will be here shortly. Takže nám dá ten přístup. Okay. Konečně. Don't overwhelm them, okay? They don't have a lot of experience with things like, well, you. Tak už mohli taky přijít těmi dveřmi, už jim to otevřel. So no fake this time? No. This time she's real. Borl, so this is Gaia. Hello. Gaia, ta je Varla. Hi. Gaia's still waking up. Let's look around. I will highlight the location of the lab on your focus. Established a network between your focuses, allowing you to communicate when apart. Good. So what was this place? A regional control center, where Zero Dawn progeny would have overseen terraforming operations in the area. Tak musíme do laborky. What's all this? This was intended as the main gathering space for control center operatives. You could fit a good number of people in here. Or maybe just a few, to start with. You two go ahead. So this was supposed to be the lab. Poke around. That was its intended purpose. Some of the machine data you recovered from the repair bay below us appears to be corrupted. Accessing the terminal in this room will show you how to repair and complete the override. I'll take a look. No to bude tady, no. Vytvoříme prácičku. Ano. My se vyrobíme ovladač, aby jsme odemkli možnost ovládat tenhle stroj pak v divočině. Jako na dálkový ovládání. Nás bude poslouchat. Jak se jmenoval ten film? To byl nějaký klik nebo tak? Život na dálkový ovládání. Taková komedie. No to bude něco podobného. Looks like I need data from machine parts to fix the corrupted override. My initialization is complete. Bitka úkolů. Máme se vrátit do řídící místnosti. Prozkoumej základnu, volitel, to ještě nemám prozkoumaný. May continue to explore the facility, Aloy.
When you are ready, return to the control room. We have much to discuss. Se ještě jednou se podívám. Ale už máme vyrobený, jako zadanou práci. Nic víc tady nejde. A to ještě tady prokoukneme, ještě něco tady asi by mělo být. No už nám to zmizelo, prozkoumej laborku. V kolech už máme jenom... získat ten roh. Tak se musíme vydat ven asi teď. Tady asi těžko něco získám. Do řídící místnosti se vrátíme. Maybe it's time to talk to Gaia. I'll leave you to it. Musím asi tváří tvář, nebudu s ním mluvit. Zády přece. Urážka Gaji. Hello, Aloy. Hi. So you're ready? Yes. Initialization is complete. All tests show that my heuristic matrix launched correctly and is stable. You must have many questions. Yeah. But two big ones first. Tak podřízené funkce mě zajímají. We're not going to be able to fix the biosphere without making you whole. I ran a search for your subfunctions at the Hades Proving Lab, but Minerva was the only one I found. Thankfully, the sensory capabilities of this facility are far more advanced. I will search for the others now. Transmitting query pattern. Receiving. Of Apollo, Artemis, and Eleuthia, I can find no trace. They are simply gone. What about the others? Aether, Demeter, and Poseidon are revealed. They lie within reach, procurable. And Hephaestus? It too stands revealed, but it is not like the others. That's for sure. In the years since the extinction signal, Hephaestus has evolved. Moreover, it is not confined to a single location. It haunts the global network that connects cauldrons to each other across the planet, making it exceptionally difficult to subdue. Let me guess. We need it bad? Correct. Its capabilities are essential. Without it, I can only delay the extinction of life on Earth. Hephaestus is our only hope of a permanent solution. So we start there? Unfortunately, we cannot. Procuring Hephaestus can only be attempted after my own capabilities have been significantly enhanced. Grab the other supportant functions first, then Hephaestus. Precisely so. So, Aether, Demeter, and Poseidon. How do I capture them? To recover a subordinate function, you will have to travel to its location and find the physical processor to which it escaped. Then, exactly as you did with Minerva, you must use the master override to revert the subordinate function to its original code state. And then how do I get it back here? The subordinate function must be loaded onto a data storage device and physically carried back to this facility. The cartridge your root kernel was stored on? Yes. Its capacity is limited, so it can only carry one subordinate function at a time. But in all other respects, IT. It will suffice. Hackery, IT a tak. No já tam dělám takovou činnost. Maybe you can help me make sense of something. A while ago, I had a run-in with a group of
strangers who tried to kill me. They had machine servitors and a clone of Elizabeth Sobeck with them. Yes, this was recorded by your focus. Do you know who they are? The answer to that question is related to the extinction signal that woke Hades, prompting my predecessor's self-destruction. The extinction signal? Okay, that sounds ominous. The signal did not come from Earth, Aloy. Signál nebyl ze Země. Nebyl to z té, jak letěla ta kosmická loď nějaká. Odyssey, nebo jak se měla jmenovat. Mimozemšťani. Čobí. Okay, so... What's so far away, and why does it want us dead? The Sirius star system. Sirius. Sirius? But that's where Far Zenith, their ship. The Odyssey. Odyssey. Yes, that's where it was headed. Tam měli namířeno. It blew up. Unless... No co je zničilo? Why make it seem like they failed? They didn't want anyone to know. They didn't want future humans to think that they were out there. A třeba jen nezničili, třeba ta Odyssey tam ještě lítá. Strangers tried to kill me at the Hades Proving Lab? The ones with the clone? Are you saying that they're from... that they're descendants of... Far Zenith? Yes, that is my conclusion. The sole purpose of the signal was to destroy life on Earth, right? Why would descendants of Far Zenith want to do that? At this point, we can only speculate. I mean, Earth posed no threat to them. We don't have the technology to get in their way. We didn't even know about them. True. Unless... well... could it be that they want the planet for themselves? The strangers I ran into, they were after a Gaia backup of their own. I mean, if they did that, if they booted their own Gaia and boosted her power until she could take control of Hephaestus, and then the whole terraforming system. Then yes, the system could be used to do what the extinction signal failed to accomplish. Snuff out life, and then potentially to build an entirely new biosphere. To their specifications. So they could be trying to do the same thing we are. But with opposite results. Extinction. Instead of salvation. Well, this is not good. Jak se sem ti potomci dostali? You said Sirius is really far from Earth. 81 trillion kilometers, or 8.611 light years. Right. So, how would the descendants have gotten here? On a spacecraft much like the Odyssey, though significantly more advanced. The journey from Earth to Sirius would have taken the Odyssey almost 300 years. This appears to have been much faster. If their ship departed Sirius at the same moment the extinction signal first began transmitting, the journey was made in just 29 years, at an average of 0.297 the speed of light. If they did not set out for Earth until they learned of the extinction signal's failure, the journey was even faster, a mere 13 years, or 0.662 the speed of light. Okay, enough. You're making my head spin. To je informace toho. Já děkuju Martinovi za zlatý příspěvek do Pařanského klubu. Díky, Martine. Martin Seidl daroval 100 korun českých přes Superchat. Menší příspěvek pro lepší hraní. Díky. Jak se ti povedlo sledovat ten signál, co je? Co jsi zeptal?
How did you figure out that the extinction signal came from Sirius? The key came with data on your focus, from Silent's interrogation of Hades. The duration of the signal itself, 17.22 years. That doesn't make sense. You said that the signal took 8.6 years to arrive from Sirius. Why would the signal keep transmitting after it was received when you blew yourself up? Já už nemám, mě došlo. Dobrý, stačí, já jsem na dieť. Já jsem na dieť. Which would take another 8.6 years to get back. Correct. Only then would the sender stop broadcasting after a total of 17.22 years. So the duration, halved, gave me the distance the signal traveled. With that in mind, I simply scanned my astronomical database for any relevant location 8.6 light years away. Because it was Far Zenith's intended destination, Sirius was the only logical source. Ještě na ten konce zeptám. The descendants I ran into at the Hades Proving Lab, they had a clone of Elizabeth Sobek. So that's consistent with the idea that they came here to salvage Zero Dawn technologies, right? Yes. As your own experience demonstrates, a clone of Elizabeth Sobek functions in effect as a key to the terraforming system. But how could they have made a clone? The Odyssey carried approximately 200,000 human zygotes, millions of animal zygotes, and billions of plant seeds. It is conceivable that Elizabeth Sobek's genetic material was sampled, with or without her knowledge, and carried aboard the ship in storage. That's okay, but I mean, this clone, how could she participate in this? Destroying Elizabeth's dream? It's evil. It is difficult to know. Perhaps she is loyal to the group and shares their objectives. Or perhaps she is a subordinate and has no choice but to comply with their orders. Elizabeth Sobek? A subordinate? I don't think so. Hej, Jarda se nemůže pomoct, ale ta grafika PlayStation 5 brutálně dohání počítače. No, když je to multiplatformní hra, tak ne. Ale když je to taková special přímo na míru PlayStationu, tak je to teda poznat. Mě to zajímá všechno, ale já o tom chci vidět co nejvíc. The extinction signal didn't just wake Hades. It made every subordinate function self-aware. Why? I have wondered this myself. So far as I can tell, Hades was the sole target, and the partial sentience imparted to other subordinate functions was incidental. So the signal could only have been sent by someone who had thorough knowledge of the system, huh? Yes. The signal's design was exceptionally precise and highly advanced. Were its intentions less malevolent, I would admire the intellect or intellects that produced it. So if the descendants came to Earth on a spaceship, I guess we can assume that their technology is powerful in all sorts of ways, right? Yes, as your encounter with them at the Proving Lab amply demonstrates. They appear to make extensive use of robotic servitors. Further, they seem to be equipped with some kind of protective energy field that shields them from harm. Yeah, no kidding. The one I fought seemed indestructible. Throughout history, every defensive technology has eventually been defeated by an offensive counterpart. Perhaps a way can be found to defeat their shielding. Yeah, I hope so. Or I'm not going to be winning fights against them anytime soon. Tak tady už jsme prokecli všechno, tak to byly otázky ohledně Zenitu. The three subordinate functions that you detected. What do we know about them? All three are relevant to problems currently plaguing the biosphere. Ether is responsible for detoxifying the atmosphere and moderating the weather.
Poseidon controls the organic and chemical composition of water resources. Demeter sows, fertilizes, and tends to plant life. If all three were restored to me, they would constitute a massive increase to my heuristic processing density. But beware. Their responses to my query pattern were irregular. In human terms, they are frightened, lost, and paranoid. Like Minerva. They need to be whole again. Exactly. The missing subordinate functions. What can you tell me about them? Artemis rewilded the Earth with a variety of animal species. Eleuthia was responsible for gestating, nurturing, and acculturing a new generation of human beings. Apollo was tasked with preserving, organizing, and disseminating vast archives of human knowledge and cultural achievements. Unfortunately, all archived Apollo data was purged on the 2nd of February, 2066, by order of Ted Pharaoh. Pharaoh, huh? I really hate that guy. Understandable. He appears to have been pathologically narcissistic, impulsive, and unstable. All three of the missing functions have already served their purpose, or were prevented from doing so. Do you still need them? If attainable, yes. Restoring their remaining elements would increase my heuristic processing density. Unfortunately, I have no way to track them. They have disappeared without a trace. Tady Adrian píše, že ta Lara je úžasná. Ratchet a Clank Rift Apart se mu též líbí. Taky jsem hrál, můžeš si najít videa, jestli jsi nekoukal. Nevím, jestli dvě nebo tři jsem na to dělal. Tři asi. A nedohrál jsem to. Pak vyšly zase nějaké další hry. Takže jsem si říkal, abych se k tomu třeba i vrátil. To je taky famozní. You said you need Hephaestus to save life from extinction. Why? Every subordinate function has value, but Hephaestus is by far the most important. Only by recovering and merging it can I regain my ability to design and mass-produce new machines at cauldrons across the planet. Only through it can I program new machines and alter the tasking of existing machines to completely reverse environmental damage. Recovering other subordinate functions may buy us time, but without Hephaestus, I cannot permanently stave off mass extinction. Given Hephaestus's importance, is there really no way to capture and merge it first? I'm afraid that is quite impossible. In my present state, launched and merged with Minerva, I am operating at less than 1/5, 18.8%, of my intended processing capacity. Hephaestus dwarfs this figure. Were an attempt made to conduct the merge under these circumstances, Hephaestus would absorb me rather than the other way around. A merge cannot be attempted until my heuristic processing density. And how many subordinate functions is that going to take? Ale působí to uvěřitelně. Merging Aether, Demeter and Poseidon. Se najali nějakého programátora a ajťáka, který jim psal scénář na tuhle hru asi. What is the state of the biosphere? Is the terraforming system functioning at all? In a sense, the terraforming system never stopped functioning. The difference, since my predecessor's destruction, is that there has been no central governing intelligence to monitor its robotic agents and assign new tasks. As a result, errors have accrued, and day by day, the biosphere has gradually veered ever more sharply towards destruction. In recent months, disturbances in the biosphere have become obvious.
But these bellwether phenomena offer just the merest glimpse of the complex and accelerating cycles of environmental dysfunction, now driving Earth's biosphere towards collapse. Then you can't do anything to stop it. If you can return Aether, Poseidon, and Demeter to me, I can improvise modest corrections to parts of the system. Weather will improve, water will be purified, and rampant plants will return. But such corrections will not stay off. Potřebuji nějak jako to navrátit. Pak bude zase všechno v cajku. All efforts must be directed toward that end. Budou nějaký tři akce jako protokoly, nějaký data zase jakože. Co jiného? Tak pojďme na to teda, do skecání teda. To bylo tak čtvrthodinový. Asi jo. I guess I should get going and start bringing back subordinate functions. Yes. Once we have them, we can focus on the reacquisition of Hephaestus. When that is achieved, I will have complete control of the Zero Dawn system and the ability to produce as many machines as needed to defeat the Far Zenith threat. An army of machines. Sounds like a plan. So, the three procurable subfunctions. What can you tell me about their locations? When my predecessor destroyed herself, the subordinate functions sought physical processors capable of holding them. So in each case, you will be looking for a powerful computer of some kind. Aether is the closest, and therefore might be the easiest to acquire. However, it appears to be in the middle of Tanakh. To budou mít v sobě nějaký velký stroje. A já z nich budu muset získat data. Si myslím. Budou jaký boss fighty asi. Well, that's a nice way to put it. What about Poseidon and Demeter? Poseidon has taken shelter in the desert south of this location. My substratal geography data indicates that a major old world settlement called Las Vegas was located there. Podíváme se do Las Vegas. In the middle of the desert, huh? Strange. Zahrajeme ruletu. Agreed. As for Demeter, it appears to be located. Je to na území Ameriky, no. Unfortunately, I am unable to provide any relevant data about the region. As such, it may be the most difficult to retrieve. Okay, so three subordinate functions to go after. Aether, somewhere in Tanakh's territory. Poseidon in the desert, and Demeter on the coast. Where will you begin? No asi... S tím, kdo je na nejnižší úrovni, abych na to vůbec dělal 17. Mám vůbec Aloy na takový úrovni? Asi ani ne, 17. I think I'll head for Aether. Then I will assign Aether as the objective on your focus. If you obtain it, I may be able to use it to quell the most severe storms in the region. Though I will require Hephaestus and the control over machines that it offers to permanently stabilize the biosphere. Should you change your mind, you can update your objective via your focus interface at any time. I will also transmit a summary of available data on all of the subordinate functions to you for reference. Is there anything else I can help you with? I know you have a great deal to accomplish. I do, don't I? Is something wrong? I don't know. It's just that... Elizabeth set the bar pretty high. She had a dream for you, for life on Earth, and... a lot has gone wrong, and it's all on my shoulders to fix it. Do you think I can do it all? Repair the system? Defeat Far Zenith? Live up to her example? Absolutely. In her last message, my predecessor declared her unwavering conviction in your success. In you, all things are possible. You prevailed in purging Hades and rebooting my system core.
You will prevail in this. Thank you, Kaya. Well, I guess I should get going. I have unlocked the facility's exits. One leads onward to the west. The other leads back down the mountain to Plainsong, should you wish to return east. Well? Whoa! Gonna have to get used to that. That's you, Aloy? Yeah. Gaia's opened the exits to this place. Can you and Zoe meet me by the west door? Be right there. Tak máme trofej, základna založena. Tady se mě Martin ptá, jestli nevím, jak to vypadá z God of War Ragnarok. Jestli to letos vyjde, nebo to bude odloženo. No, zatím jsem neslyšel o tom, že by to mělo být odloženo. Tak doufám, že to letos vyjde. A sice bych se mohl někoho zeptat, kdo by to třeba vidět mohl, ale on by mi to stejně asi nesměl říct. To jsou takové interní záležitosti Sony. Takže pochybuju, že by mi to... A kdyby mi to řekl, tak bych to zase nesměl říct vám. Kdyby to mělo být třeba odložené na tu tlalobec. Takže tak. Takže až budu vědět, tak se to dozvíte třeba v novinách, jo, pařanských. Tak. Okay, I need to bring Aether back for Gaia. Varl and Zoe are waiting for me by the west exit. But I could head back east first, check on how Plainsong's doing after the attack. Or I could also look around here some more. This would have been an access point for advanced training modules on terraforming operations. Looks like an office. Correct. The facility was designed with a number of private offices. Koukneme se, jestli už to tady máme. Tady máme furt tu prácečku. Ten roh potřebujeme, aby ta práce mohla začít. My máme jenom ten nerv, ale chybí nám ty tři rohy. Takže já budu muset... A pak se sem vrátím, až budu mít ty rohy. A já je nemám. Nebyly to třeba, jak se s nima bojoval, že mají nějaký ty rohy. No asi kdybych je měl, tak je tam můžu vložit. Tak já si nemám. Zkusím je sehnat, no. Jsem zase u ní. Kam já to musím jít? Odejdě ze základny západním východem. Západní východ. To. Bude to někde tady? To není. Musím jít pryč. Bude tady. What's this space for? This would have been the sleeping quarters for control center operatives. Ta ložnice, aha, tady se. Zajímavý, tak se mohli vyspat. Záchodek. Hey Gaia, why doesn't this door have power? At my current operating level,
am only able to restore functionality to part of this facility. In time, that may change. Got it. Looks like another office. Tohle půjdu otevřít. To jsou ty správné dveře ven. No konečně. Tady si to můžu savenout hned. Teď můžu rychle cestovat i pryč odsaď. No já musím získat ty rohy, takže tady někoho musím sejmout. Já bych ani nemusel mít ty uzavřený prostory v té hře, to mě za stolik nebere. Já mám rád ty venkovní scenérie prostě. To je hezký. Plovhorn. Potřebujeme plovhorn. Zdravím Pavla, připojil se v práci, jo. Ready for anything now? Ale tam je něco, a to nebude on, to nebude po. To je ovce obyčejné. Tak vem to. Tamhle máme další ohniště. Si to tam uložím. A nemůžu, tady jsou nepřátelé. Je to plovhorn? Ne. Máme normální šipy, máme. Život. Thank you.
Ještě mám moc životu to. Musím sbírat ty kytičky nebo co to je. Žádný nejsou to. Jsou tady někde nějaký životy. Tady nemám nic. To. Bobule potřebuju, ty modrý, tady. Aspoň jedna. Ale nece mi to bude stačit. No to mi moc životu nedalo, teda. Jsou tady ještě nějaký, tamhle už. Ještě do zásoby. Já to použiju hned. Ono to dá tak čtvrtku životu, možná ne. Ale oni už jsou načatý. To po něm už je. To je dobrý. Po tom druhém už je taky. Teď už si to asi budu moci uložit, že už tady nejsou v okolí nepřátelé. Jo. Já to uložím ručo třeba tady. Takže co jsem dal? Ruční uložení. A ano. Jdem hledat ty plovhorny. Někde budou. Já bych se měl kouknout, jak vypadají. V zápisníku, to já vůbec nevím. To je nějaký novej, bo něm ani informace neznám. No jako jo. Ještě ho tady v nabídce nemám, takže vůbec nevím, kdo to je. Jaký nový datový bod. Možná na mapě, že by to tady mohlo být označené. Nevím. Ví někdo, kde asi tak by mohl být? No roh, tak to bude mít nějaký rohy to zvíře. Nebo ten robot. No to z něj rohama nějaký. Zalítáme si. Nebyl úplně dole v té nabídce. Jo, že by. Co si nevšim vůbec. To je to? Ne, úplně. Tady je Grimhorn, ale to není... Jo, počkat!
Grimhorn je plovhorn, tam je to napsaný, který byl upraven pro boj. Tak to asi bude ono. A s tím jsme bojovali. To bylo teď, jak jsem s tím bojoval, jak mi to dalo práci. Když jsem z něho nějak sebral nějaký věci. On tam možná ten rok bude někde, že jsem ho asi nesebral. Možná bych se měl vrátit zpátky. No, teď nevím, odkud jsem přišel. Teda. Bylo to další ohniště. To bude ono. Tady to bylo, ne. Základna asi. No, to v základně. Hele, tady možná bude, hele. Neznáme Terium, Brisbane, ohnivý. Možná, že to bude na druhé straně, tyhle zvířata. Ty budou spíš tady, než tady. Tady tu lokaci známe, tam jsem ji neviděl. A půjdeme na druhou stranu teda. Tak půjdeme nejdřív k tomu ohništi, se vrátíme. A musím, abych měl ty šípy zase, až budu bojovat, no, to musím tady pozbírat. Ty bobule, to. To je ten nejtěžší, jak se tam s ním zápasil, jak jsem byl na ty tyči takový a z výšky jsem ho sundal, jako. Jsem myslel, že jsem obral ho o věci, no. Možná jsem mu neustřelil ty rohy, no. A musím najít nějakýho takového podobného, když tak. No to sebral. Sebrala to. Já jsem mačka rychle sebrala to. Nebyl tam napsaný, že to je plovhorn, hele. Jakože patří k plovhornům, ale je jakoby to válečný, ale možná, že by stačil. Nevím, jestli vyloženě se musí jmenovat plovhorn, a napsal, že to je ty plovhorna, ale válečného. Já se sundám, kamaráde. Tak, teď jsem ti ustřel ten rypáček. Co kdybych jí dal tohle, jak to bylo takhle a R1 aktivovat, počmárej se, zkusíme to. Co se stane? Bude možná ubíravit životu nebo něco. Po něm. Hmm.
peněz, jo. Se kouří oheň, ty jo. Skenovací jednotku jsem ustřelil. Tam už asi nic nezbylo, že jo. Myslím, že ne, jsem to sebral. Se jdu podívat ještě dolů. Tam to uletělo až sem dolů, ty věci z něj. Musím níž. No a tam. Toto. Ukazuješ, že to tam dáš? Nalevo potřebuji, aby si šlo. No, dobrý. Kvůli květu jsem se takhle snažil. Další pták! Co si dělám, pane? Už s tím bojovat nechci. On zdrhnul. On se vrátí. On to jen tak nenechá. Já se pozbírám, co tady z něho vypadlo. Koukneme si. Mám tady nějaký vykřičník označený. To možná, že jsem teď v té oblasti. Mně by to mohlo být. Možná jo. Kneme na mapu, kde to jsem. To bude asi tohle, že je tam něco neznámýho. Tady je něco neznámé, to bude tohle. Vylezeme nahoru. Co to je? Vyhlídka. Asi vylezu na tu vyhlídku. Co tady je nějaká možnost se chytit? Jo, mám najít místo, odkud byl
pořízen tenhle snímek vyhlídky. A na tom místě asi něco bude. Jsou tam dva takový? Maybe I should try by those metal structures on the hillside. No, by to mohlo být. No. Tamhle jsou dvě vrtule. Takový. By to mohlo být oni. Jo, to jsou oni. Tak to bude z druhé strany. To mohlo být pořízený od tamtu. Takže jakože... No, to bude tady odsaď pořízený. Tady bych typoval. No, odsaď. Should help. Co to je tady? Není to on? Ne, já se jdu schovat. No. Už skenujou. To jsou jiný tyhle. Já si půjdu podívat nahoru. Tak. Tyhle to. Dobrý. Bylo z tohohle místa určitě, no. Co děláš? Tak já rozsekám tohle. Já si dám tohle, počmáram se, počkej. Tyvo, už nemám životy. To se tě sundá a zabije, ne? Život jeden. Ty jo. No to bobule mi došly, jsem neměl životy nic, musel jsem zdrhnout, utečenec ze mě stal. Bylo to z toho místa tam. No. Teď já bych se tam zase vrátil to. No teď se budu muset asi vrátit k tomu, aby se mi to načetlo. A ještě vezmu tohle. Když dám fokus, tak už mi to, teď mi to ukazuje. No, musím najít to místo. That's a rebel outpost. I'll have to find whoever's in charge and take them out.
se dělá tma už tam. Já myslím, že to bude někde tady. Ale tam je ohniště, tam, tady si to můžu uložit. Dobrý. Příliš vysoko, musíme níž. Myslím, že... Jak to bylo? Máme jsou dva, musíme níž, no. Nebo někde tam. Tady jsem si myslím, že to má být. Jsem blízko. Tady jsou ty dvě antény. Mě zase vyruší tady tyhle. Tady možná. Potřebujeme ještě mezi nima. Už se naštvali, jo. Já to asi tady budu muset vyčistit, jinak to místo nenajdu. Co pak to tady máme? Přepnou vyhlídku. No, to se dá přepínat. Jaký bot datovej. Já vidím jenom ty antény, ale tady má být ještě... Já se sundáme kamarády. Mám detektivní činnost, oni mě nenechají na pokoj. Ještě to lítací pták tady nějaký. On mě zabil. Já se z toho pitřu. Asi se na to vypadnul. Teď to mám u to uložený u toho ohniště. Já se na to ještě jednou podívám. Teď mi to tady nejde. A se na to prdím. Někdy až se budu nudit, tak si to tady můžu třeba...
Už mi to ani neukazuje, nabídku toho hologramu. Kdybych našel přesně ten úhel, tak tam třeba něco zajímavého bude na tom místě, z kterého to fotili asi, aby to tam nedávali. Tady je tohle, to je ten scan. Já to naskenu ještě. Uvidíme, jestli to tady uvidím. No, už mi to nenabízí to. Já stejně potřebuji získat ten roh, a ne tohle. No. A, tam je vyhlídková věž nějaká, ale to je nějaká jiná. To. To už je jedno. Se kouknu na mapu. Musíme jít tímhle směrem. Opravna ta, to je dokončeno. Základna. Dáme si to jako úkol. Já se půjdu vrátit na tu základnu, jestli náhodou něco tam, nebo za ní, tím směrem jako na západ, nebude ten. Hele, ono se nám to nějak neuložilo. Ten postup je úplně nějaký zpátky, zase mám jít západním směrem a prohledat základ. Přitom jsem dal rychlý uložení tady. A bylo to uložený. To je divný, to budu muset celý opakovat. Prozkoumat základ, no to je, já si to načtu, to je nějaký divný. Zkusíme tohle teda. Který safe já se pusím. Zkusíme nejdřív tenhle. To se úplně vrátilo velký kus zpátky. Teď je to dobře. Získat ten roh a ne abych odešel z základny a ještě tam něco hledal. To jsem dělal před hodinou nejmíň. Dobrý. Tak teď mám ty rohy, tak teď možná budou fungovat. Dáme mapu, označíme. To vylezu, nechci to vyleze. Jakože to asi vyleze. Tu vyhlídku naskenuješ a pak hlídáš místo, kde původně stalo. Přesně jak říká. A na tom místě, kde se to fotilo, tak asi něco bude, si myslím. Jinak by to tam nedávali. No to jsou takový, když už se nudíte, máte to dohrané, chcete si ještě procházet takový nějaký voloviny. Takže už nemáte pořád něco dělat, tak můžete dělat tohle třeba. Kochat se, vyhlídky a hledat. Tak to já jako na to čas teď nemám. No, zase se mi to změnilo. Na tu základnu. Tak já jdu do té základny. Já si myslím, že jsem tam něco nedokončil právě, no. Tady nelze vstoupit do této lokace, no dobře, nepůjdeme tam vstupovat. A tam taky nemůžu jít. Tady je ohniště, tak se teleportem na to ohniště, když tam nemůžu. Normálně mě to blokuje a já nemůžu jít dál, ale
To normálně už... Člověk si řekne open world a pak vám zakážou takhle. Kdyby tam dali aspoň přesto nějakou jakoby... bariéru kamenou nebo něco. A neviditelný a napíšou vám, nemůžete tam jít. No. Já si tady budu muset najít nějaký jiný ohniště, abych se tam teleportnul na tamto. Nejbližší, protože já se tam asi nedostanu přes tu horu. To je tak udělaný. Tady je. Nějaký blížší tu není. No to jsem si měl načíst to ohniště rovnou z toho saveu. Teba já to snad udělám. Načteme to, budu u ohniště a rovnou dám rychlé cestování na tamto místo. Já dneska mám postupy teda. Hele, zajímavý, teď jsem najednou u základny. Kam jsem chtěl cestovat. Tak jdeme dovnitř. Máme to prozkoumat. No já mám najít ty rohy totiž. Myslím, že tady někde budou. Are you sure? Yes. I think it'll be better this way. After you, Aloy. Tohle je ten západní ten. I need to head further west to get more of Gaia's components. Make her stronger. You two can stay here in the meantime. Gaia can help get you up to speed. I'm not trying to shut you out. This, it's like training. Actually, já jsem tu základnu neprohledal. Bring him here. Look, allies, friends. Doufám, že to půjde ještě dodělat. We have a place to stay now, and like you said, Gaia can teach us, catch us up. It'll be okay. Okay. Take these then. One to wear. One for backup. While you're at it, stop by Stone's Echo and look for Milu. Give her a message for Talana that I found a way over the mountains. Will do. Are you going with him? No. After what happened in the cave below, I want to stay here a while. There is much I need to understand. Maybe by the time you get back, I'll have a thing or two I can teach you. Looking forward to it. When will you be back? I'm not sure. But hopefully I'll have one of Gaia's missing components with me. Be careful out there. Even in Plainsong, we heard how the Tanakhth clan lands are suffering from storms, machines, and now Regala. Don't worry about me. I'll be fine. Good hunting, Aloy. Ty rohy nutně nepotřebuji. A já si myslím, že dostal jsem nějaký body, že když si najdu ten stoleček někde jinde, třeba ve vesnici, tak by možná tam mohlo být to, co jsem už položil, ten základ a jenom ty rohy dodat. Protože jsem zadal práci a to může fungovat i na jiném místě, nemusí to být jenom zrovna tam, si myslím. Jo. Hele, vrátit se tam ale můžu, takže klidně se tady můžu ještě kouknout. Jo, já si myslím, že by to fungovalo všude.
Oh, Aloy. Your Karsha friend came through. She went to that Osiram camp you two were looking. Jo, že ten primární nerv bych tam měl jako zasunutý a... No, když bych našel to místo, kde jsem s nimi bojoval. A který to byly dveře, tak možná, že tam ten roh někde bude ležet. Protože určitě byl z něho. Ale to já už jako nevím. Door won't open. Guess Gaia hasn't been able to restore access yet. Tohle možná. Ne, tohle vede ven. Tam je to ohniště. To jsem šel špatnou stranou předtím. Proto nám neběžela ta animace. To jsem šel sám, to nebyl ten zadní východ. Oh, I've been down here before. It's where I first got into the facility. Gaia, it looks like all the stuff down here connects to the dome. What's it for? This facility was designed to process an immense amount of data from the terraforming system. This is where it would have been stored. Tady nahoře je něco. 19 stop. Já se musím dostat nahoru. You have now visited all accessible rooms of the facility. Tudy. Hele, kam jsem se to dostal? Jo, to je ta zoo. Aloy, sorry, I didn't mean to startle you. You sure you're okay being alone in here? I have Gaia. And... learning how to interpret the glyphs of the old ones, it keeps me occupied. Have you gone back to Plainsong at all? I thought about it, but I wouldn't know what to tell them. The chorus already thinks me a thorn in the thicket. If they knew what we did to Fa, even if they understood, there'd be little they could grasp about all this. No. For now, I must leave the tribe behind. Tak s Bohem. I need to go, but if you need anything, you can contact me through your focus. Tam byl trénink, možná, že by mě trénoval, co já vím. Já se chci najít tu místnost. Jsem zase zpátky. Tady jak jsem šel... To není ona. Tohle bylo po schodech nahoru a tohle je zase dolů. Nahoru musíme. Tohle vede... Tohle vede pryč právě. Jo. No, tudy se pak dostanu pryč. Já myslím, že tudy... Já se tam chci ještě podívat na to místo. Já nevím, jestli se tam dostanu, ale myslím si, že jo. Myslím si, že je to... To musí být vejš. Jo. Jak se na to chce vypadne? To není ono. Já to jsem u ní, u týhle. Tady to můžu prozkoumat. Gaia,
What is this? It is a control console for a drone-based imaging system. A to není on. Já jsem chtěl najít tu místnost, jak jsem s ním bojoval. Dá se tam dostat? Asi nedá to. Cyclops is a network of drones to monitor the deteriorating biosphere conditions. I guess it was meant to display on the dome, but the drones aren't connected anymore. If I find the drones out in the wilds, I could get the data from them. To je vedlejší úkol na sbírání modulů, no. Restore the display. To mě teď jako nebere. Tak na to asi prdím. Jdeme dál. To je jako... Tady je to bludiště, teď většina dveří je zavřený, teď které budou otevřeny. Já se ještě zeptám na to, jestli by mě něco naučila. Tam má nějaký trénink nebo co? Of course. You mentioned you've been teaching yourself how to read? Yes. Gaia was kind enough to put together a list of glyphs used by the old ones. Zdravím Jakuba, čau. She helped me decipher some of the data you've collected and showed me how to use the focus to help the process. It's not easy, but it's been working so far. That's good to hear. Tak, tak nic se učit tam bude tak dobře. I shall return to my studies. Tak to vezmeme pryč už tam. To bude všechno v rámci úkolu, možná, že i ty rohy tam budu mít napsané. Tady Dina souřadnice z kryše zatmění. Tohle je přerušený. Teď jsou dokončený. Kontrakty na sběr. To není. Nějaký nezajímají. To je ta vyhlídka oskenovat, tak to taky se dá najít jako sběratelský předmět. No. No tohle jsou ty tři hlavní, já jsem si vybral tu 17. A já mám úroveň postavy. Aloy je na 16 tam mám. No tak to je tak k ní akorát. Tak jo. Tak tady pokecáme. Let me take a look at you, stranger. Já vám nastavím generování paškonů, ale hlasování, abyste to ohodnotili. Teď to bylo takový co jiný, zajímací, hodně keců tam bylo, ale mě to nevadí. A hodně takový hledání taky. Outlander, face me. Tak, posílám pravidla. Neexistuje dokonalá hra, no možná některé existují, ale má to své taky nějaké omezení. Ale... Možná, že je to příliš takové věci, které vás... Ta jednička byla taková víc jako by možná výpravná. Nevím. Že potom jako vás to moc zamotá, jo, do toho příběhu a do toho, že jsou tam jako až moc vedlejší, ale zase to je taky dobrý, že tam jsou jako zajímavý vedlejší, ale je to takový guláš skoro, bych řekl. You, let me take a look at you, stranger. You're the outlander who stood against Regala and her rebels. Only if it means we're good here. Don't worry. I'm not here to drink your blood, or whatever you Easterners think we do. The slaughter at the embassy wasn't your fight, yet you stood by the marshals. As far as I'm concerned, you're no enemy of the Tanakh.
but you are going to need help if you plan on surviving the clan lands. I hear and see many things as a scout. I could share them with you, aid you on your journey. I'd be grateful. Well then, be careful if you're traveling southwest, champion. Rebels have set up camp in the hills. I'm sure they'd be more than happy to dig your grave. Thanks for the warning. Tak, tábor povstalců a nějaká nová nabídka úkolů. Tohle je lovec, se kterým můžu obchodovat. Koupit, prodat, můžu něco. Já vím, že tam mám nějaké věci, které vyloženě jsou spíš určené na prodej. Cenost těch prodej tady. To asi na něco potřeba nebudu, tak tomu jako střelím. Označíme k prodeji. To si všechno prodám. Tak a prodat. No, kolik máme prachu? 4850, to jde. No, to prodávat nebudu, tyhle ty věci. To se hodí pak. Ty ostatní, to je šikovný. Já to tady uložím. Běží vám hlasovačka, ne? No, rychle uložím. Tak. Teď se to chytlo. No, ty souřadnice toho Aithera, ty jsou ještě pěkně daleko, no. Co můžeme slanit dolů. Co to tam máme? Hele, to je možná to s těma rohama. Briz Black. Tam je nějaký ohnivej. To bude on, z něho mám ten roh získat. To bude on. Můžu se kouknout do zápisníku na ten katalog strojů. Plovhorn. Musíme plovhorna. Bychom chtěli ten rok. To je jiný. To jsou ty bíce s nima, jak jsem bojoval. Nejsou zrovna oni. Rohy sice mají taky, ale... Já tyhle rostliny vůbec neznám. To jsou nějaký nový. Pouští. Nebonzuj. Tady je to hodně nevlídný, koukám. Tady budu dostávat čočku. Jsou taky stroje. And stop them from causing any more harm. What?
take this for a cook. Tam jsou nějaký lidi a to bude a, ale něco povstaleckého, to asi nebudou přátelé. To. Je tam ohniště. Zkusíme. Když tak mě zabijou, jakože mě asi zabijou to. Vůdce povstal, to jsou povstalci, tak to asi, tam si to asi u ohniště neuložím. To je nepřátelský. Mám najít velitele základny. Jo, kdo to může mít? To. Tenhle, já se budu se postavit. Co, budeme přátelé? Nebudeme přátelé. Neuložíme si to. A to velitele asi nejspíš mám zabít. Bude ten velitel. To se jiné. Co po něm to bylo? Jsem už dostal to. Kolikrát to budu vraždit? Dobrý. Tak velitel to dostal, ale já mám málo životů. To není modrá, já potřebuji modrou, tuhle. Just what I need. Honí mě ještě. Za tohle, tady jsem taky ještě nebyl to. Nebo byl? Nebyl. Taky ruiny. Tohle je schopný projekce. Not much I can do without a way past those vines. I guess I should come back later. Tam se nedostanu nahoru, to bych musel najít zase způsob, jak se dostat nahoru. Nějaká skřínka se zásobou. To je zase takový nějaký hlavola. To bych se musel dostat si přes tohle. Na to asi nemám schopnost. No já se mám dostat úplně do novýho toho. No, tohle je zase hlavolam, jak je to takhle označený. Já se chci aspoň tady dostat, abych si to uložil. A nebo tady je ohniště, tohle.
se označíme. Tamhle. No a to musím ale tohle místo vyčistit teda. Se asi neuložím. Už tady chodí stroje. Tam. Tak co si vybereme? Já nemám amici. Ježiš, on má kulomet nějaký. Já mu musím ustřelit. Jo. My tady se natáhne bačku, ty. Nemáš nějaký ten? Klasickou lahvičku nemá. Mně chybí enormně modrý bobule. Kolik má životu? Ten má plný to. Tenhle je lehce načatej tec, jak jsem s ním bojoval, tak to je bez debat. Mu to nic neubralo to. Se podívám do té základny, když jsem zabil toho vůdce. Ta základna. Tam někdo tamhle. Tak to už by nemuselo být těžký. A byla tam taky na nějakém stroji. Bychom obsadili aspoň tu základnu ještě. Tak asi neobsadím nic, no. Aj zlo jeden. Stanu čoču teď. Mám životy, tohle. Taký zásah, že brutální. No to nic nedělá. Asi je to moc na dálku. Musím být asi blíž. Ale bobule. Budu tady něco sbírat. To je taky otloukánek tady teď. On střílí nějakou plazmu to. Na něj budu muset nějaký jiný druh šípů, možná ty kyselinový to. By mu mohli ubrát, jo, vypadá to, že jo, že ty kyselinový. Že tam bude mít achilovou patu. Plazmovej to. A ho dáme o kyselinu to. No ještě kousek, musí se to zaplnit. To kolečko, ty kyseliny. Potom to bude mít maximální efektivitu.
I'm out. Tak, a teď ho rychle dorazit, když je na zemi. Ty vole, dělej. Jsem to nestihl to. Ty mi dáváš ty vole. Škoda, jsem to nestihl to. Zase nemám životy. Tady se vezmu v tom tohle. To máš připravenou tyhle takovou kouli. Tohle, už je po mně. Tady je zase nějaký další. A teď tě dostal. Konec. Tyjo. Půl hodiny s ním bojuju. Tyjo. Musím si udělat pořádnou zásobu těch bobulík modrých. Ale jdeme dát razítko. Tak jsem si zařádil. 4 z vás byly pro 3, někdo jiný. Třetí? To nebyl třetí, to byl devátý přece. Musíme změnit na devítku. No, to ještě musím najít správně. Tak, už je to dobře. Nedostává to teda maximum, díky za hlasování. Tak, je to tam. Super. No, dneska jsem teda dostával čoču, na prdel. Ale hezké. Tak já vám přeju dobrou noc, příjemný příští týden, no, víkend už je bohužel za náma, ale zase další bude. Tak se hezky užijte pondělí. Jo. Budeme mít stroj času a pak budeme mít ještě Game Pass, Xbox, zase budu testovat hry. Jo, to bude zítra. Ještě nevím, co bude v retru stroj času a něco vyberu. Tak. Tak děkuju Tatkinovi, Jakubu Šumovi, Michalu Portlovi, Tomáši Kantorovi, Lukáši Melicharovi, Luky Niklovi, Veberuce Poletušce, Tomášovi Dvořákovi, Flamingovi CZ, Lukášovi Budvarbojovi, Pavlovi 1312, Olišu Jenkins Games, Jan Janko, Krenda 89, Jan Toma. Bronzovi členové, díky za podporu. Děkuju za podporu Silvrum. Nejsem unavený. Popravdě ani nějak ne. A vypadám tak, ale možná. Veď? Peter Porchius, Jirka CZ, Michal 333, Michal Gajt, Satanáši a Sárny Rimmer, Pavel Kudrna, 2K, Bejčen CZ, Roman Dočekal, Francová Cibulka, Tereza Kalická, 16 Korps, Jiří Urban, Sam Budheiser 20, Martin Seidl, Patrik Polívka a Pavel Kudrna. Díky za podporu. A děkuju za podporu. To už jsem říkal. No možná už jsem přešlej. Unavený ne, už jsem spíš jako zblblej. Víš? Goldum samozřejmě děkuju. Strider.cz, mrkněte se na jeho YouTube kanál, dělá cesto v divogy. Strider.cz. Vasago SVK má herní web. Vasago-svk.sk. Vladimíru Lukášovi děkuji, Daniele Kalické, Markovi Schneiderovi, Lusikou naštivte visitreykjavik.is, jo, a dostanete se až na Islam. Řekl jsem mu všechno, jo. Tak, speciální poděkování. Dobrou. Četařovi, Martinovi, díky. Tak jo, tak. Dobrou, jak Lucka dala. Jo, tak jo. Zdá se pár.